Ahoj všem! Na Instagramu jsem se vás ptala, jestli byste měli zájem o trochu víc zákulisních informací z toho, jak se vlastně vyjednává o tom, abyste vůbec dostali legislativu, ne jak se vyjednává samotná legislativa. Ono to totiž vůbec není tak snadné, jak se zdá. No a protože vás byla většina, co to chtěla, a pár z vás chtělo fotky kočky, což na Instagramu určitě budu dávat taky, tak jsem se rozhodla to natočit. Nejdřív trochu úvodu, o co vlastně jde. Jsme rozděleni v rámci Evropského parlamentu jako europoslanci do takzvaných frakcí. Ty si na začátku vyjednáváme a vybíráme podle typicky největšího souladu naší ideologie s jejich ideologií, ale také podle toho, co kdo nabídne, protože síla frakce pak odráží vaši vlastní sílu ohledně toho, co můžete dělat. No ale i v rámci té frakce jste konkurenti, nejenom kolegové, kteří vás vždycky podporují. Protože když přichází z komise, což je ten hlavní legislativní orgán, nějaký návrh legislativy, který pak máme my jako Evropský parlament měnit, posouvat dál nebo rušit, tak se musí určit, kdo z frakcí a vlastně kdo ze všech europoslanců bude hlavním vyjednavačem té legislativy za parlament a kdo budou takzvaní stínoví zpravodajové, stínoví vyjednavači, jak kdo chce, z těch ostatních frakcí. To máme tedy dvě úrovně. Jedna je, aby vaše frakce byla natolik silná a natolik stála za vámi, aby byla schopná vyjednat, že vy budete tím hlavním vyjednavačem ze všech frakcí. Druhá úroveň tohodle je, že vy v rámci frakce musíte mít takovou pozici, případně si něco takového vyjednat, aby vám následně bylo to zpravodajování nebo stínové zpravodajování přiřazeno ze všech vašich kolegů. Jak tedy vidíte, není to vůbec snadné už se jenom dostat k nějaké legislativě. Malá anekdotická odbočka. Kdysi jsem od jedné české europoslankyně četla rozhovor, v němž říká, že když se stala novou europoslankyní, tak jí kolegové z frakce dali na stůl nějakou těžkou legislativu, aby si ověřili, jestli je dobrá, a ona ji zvládla a od té doby míří jenom výš a výš. No tak, z toho, jak jsem vám to teď popsala, už asi dost vyplývá to, že paní kolegyně možná nemluvila tak úplně pravdu, jelikož jakákoliv těžká, velká, náročná legislativa typicky bývá důležitá a o důležitou legislativu mají zájem úplně všichni. Je to až ironie, protože kdyby řekla, tuhle těžkou legislativu jsem si já vyjednala svými vlastními schopnostmi, tak to podle mě zní mnohem líp, než když tvrdí, že si někdo testoval jak malou holku. Ale každý má jiné strategie toho, jak se propaguje, v pořádku. No a já jsem v nedávné době získala hned dvě zpravodajství ke dvěma věcem a tak jsem si řekla, že je ta úplně nejlepší příležitost vám trochu popsat toho, jak k tomu došlo, bez nějakých příkras, plácání se po ramínku, prostě jak to skutečně probíhá. Za prvé, jak už jsem zmínila, je důležité si dlouhodobě budovat tu síť a dlouhodobě budovat nějaký obraz o sobě nebo pověst, když to tak řeknu. Jak už jsem zmiňovala, v podstatě prvním krokem je začít budovat si síť, začít budovat si přátelství ve smyslu pracovním a kolegiálním a začít si budovat nějaký obraz o sobě sama. Protože vás pak při hlasování frakce o přidělení té legislativy nikdo nepodpoří, protože vás vlastně třeba ani nezná, neví, jestli na to máte, neví, jestli zastáváte názory, se kterými i oni souzní, protože ačkoliv jsme všichni v jedné frakci, tak to nevždy znamená, že všichni, řekněme, máme totožné názory na všechno. K tomu se samozřejmě musíte propracovávat. Berete si různé menší zprávičky, postoje parlamentu k nějaké legislativě a podobně. Takové malé věci, na kterých ale ukážete, že umíte zpracovávat legislativu nebo nějaké legislativní dokumenty, že máte funkční tým a jaké názory zastáváte. Já se přiznám, že jako pirátka v zahraničním a bezpečnostním výboru jsem to neměla úplně jednoduché, protože všechny předchozí pirátky z Německa i ze Švédska se hodně soustředili čistě na digitální agendu nebo autorská práva. Tedy když přišlo na zahraniční politiku, zelení úplně nevěděli, co vlastně od pirátů čekat. Já se tedy potkala se spoustou lidí, vysvětlila jim nějaké naše postoje a začala se poměrně etablovat na úrovni lidských práv a nových technologií. O tom víte. Hybridní hrozby, dezinformace, kyberbezpečnost, všechna tahle agenda. Snažila jsem si ji stáhnout na sebe. A když máte tenhle obraz jakž takž vybudovaný, můžete se začít bavit o legislativě.
Tohle je potřeba pozorně sledovat, plán komise, kdy co plánuje vydat a začít si k tomu budovat právě i v rámci té vaší frakce nějakou pozici. Já jsem právě věděla, že komise plánuje vydat nějaký návrh takzvaného protinátlakového nástroje, takzvaného anti-coercion instrument. Ten se v podstatě týká jakéhokoliv ekonomického nátlaku třetích zemí na členské státy Evropské unie. Příklad, když si teď Litva založila tajvanskou ambasádu u sebe a Čína s ní přerušila veškeré obchodní styky a odřízla ji, tak to vyvolalo docela poprask. No ale bez tohoto nástroje neměla úplně Evropská unie zavedené mechanismy, jak Litvě pomoct, jak Čínu odstrašit nebo jak celkově vyjednávat. V tomto ohledu, kdo mě sledujete, víte, že si budují určitou pozici z hlediska právě lidských práv a tom, ať nás nemůžou třetí země tímto způsobem omezovat. Například jsem již takhle měla zpravodajství i legislativu týkající se vývozu našich technologií do těchto autoritářských nebo diktátorských režimů. Když se tedy legislativa z komise začne blížit do parlamentu, rozpošle naše frakce poptávku toho, kdo by měl o tady tu legislativu zájem. Já jsem se samozřejmě přihlásila a věděla jsem, že ještě nějací kolegové by měli zájem. V takový moment vy typicky jdete za těmi kolegy a snažíte se s nimi dohodnout na nějakém ideálním řešení. Já jsem se ocitla v trochu prekérní situaci, protože ten člověk, který to v rámci výboru pro mezinárodní obchod chtěl, tam to tedy pro frakci zelených bylo jenom jako stínové zpravodajství, ale stále důležité, tak je jedním z hlavních představitelů německých zelených, řekněme. No a němečtí zelení mají v naší frakci prostě vždycky většinu, jsou tam největší. Tedy jsem věděla, že chodím po poměrně tenkém ledě, protože typicky co on chce, to taky dostane. V takový moment přichází na řadu zjišťování toho buď, co jiného chce a vy to můžete nějakým způsobem nabídnout, či ho v tom podpořit, no a nebo hledání jiných kreativních cest, jak se k té legislativě třeba dostat. V mém případě to nakonec byla ta kreativní cesta, která vyhrála a přihrála mi dokonce dvě zpravodajství. Výbory v rámci Evropského parlamentu totiž často spolupracují na jedné legislativě. Málo kdy jedna legislativa přijde do jednoho výboru. Vždycky někdo chce mít aspoň nějaký názor. To v podstatě znamená, jen tak na okraj, že zpracujeme pozměňovací návrhy za náš výbor, co si myslíme, že z hlediska zahraniční politiky by tam určitě mělo být zahrnuto a dáme to tomu výboru pro mezinárodní obchod, aby to zahrnul a nadále s ním nějakým způsobem vyjednáváme. V tomto případě ale nebylo jisté, že to zahraniční výbor dostane, jelikož spousta dalších lidí měla nějaké svoje zájmy. Já jsem se tedy ještě vydala za předsednictvem naší frakce, abych je tady na to upozornila. No a tady přichází už i ty dobré vztahy do obrazu. Oni totiž mě znají, ví, že funguji, ví, jak pracuji a jsou zjevně spokojení s těmi výsledky, které vlastně přináším i pro jejich frakci. A tudíž se, řekněme, na té vyjednávací úrovni těch výborů přimluvili za to, aby i ten zahraniční výbor dostal možnost se na tom podílet. No a jakmile tohle dokázali i díky mému pošťouchnutí vyjednat, tak já jsem se stala zpravodaj, jelikož jsme to v podstatě iniciovali, tak to zpravodajství následně šlo i k nám. Mezitím ale, proč mluvím o dvou zpravodajstvích, jsme se dostali v tom výboru pro mezinárodní obchod k tomu, že již nějakou dobu jsem nespracovávala větší legislativu. A proto jsem se dohodla s naší koordinátorkou tohoto výboru, že nadcházející finanční balíček mikrofinanční asistence asi 150 milionů eur pro Moldávii, která je v regionu východního partnerství, na které se soustředím, tak, že by bylo záhodno, aby naše frakce byla zpravodajem a abych to měla na starost já. No, a to se povedlo. Z původního záměru chci být stínovou zpravodajkou nějaké legislativy v jednom výboru, se tedy nakonec povedlo, že jsem zpravodajkou postoje k té legislativě v jiném výboru a zpravodajkou další, není to úplně legislativa, je to mikrofinanční asistence takzvaně, ale další části své práce v jiném výboru. Takže za mě docela úspěch. Důležité je si uvědomit, že nikdy nikdo nemůže dostat úplně všechno, protože ty nejzajímavější a mediálně nejpotentnější legislativy vždycky budou zajímat úplně všechny a úplně všichni se o ně budou rvát. Jde o to si nastavit ty mantinely toho, co rozhodně vy chcete dělat a budete dělat,
Pro mě to třeba kyberbezpečnost v rámci frakce v těch mých výborech se už na nikoho jiného než na mě neobrací, když jde o kyberbezpečnost. No a nějak se v tom etablovat, že jste schopní to dělat. A asi nepřekvapivě je to hodně o jednání s lidmi. Je to o bavení se s lidmi, kteří jsou vaši kolegové, ale zároveň konkurenti, tak abyste si proti sobě nepoštvali, ale abyste získali to, co chcete. Je to i o celkové úrovni vašich vztahů v rámci frakce, jestli vás respektují. Řekněme, není v rámci frakce žádný pochyb o tom, že umíme zpracovávat legislativu a že nejsme žádní šílenci, kteří by tam prosazovali nějaké úplné nesmysly. Asi tedy vůbec nepřekvapí, že politika je o vztazích, lidech a vztazích. Ano, pro některé může být i o penězích, ale o tomhle druhu politiky se já nebavím. Doufám tedy, že jsem poptávku z Instagramu nějakým způsobem naplnila a že vám to přišlo zajímavé. Pokud byste měli zájem o nějaké další téma, nebo jak se co jedná a podobně, tak mi dejte určitě vědět a já ráda natočím další video. Mějte se krásně!